Hezký den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat našeho oblíbeného astrologa. Ty jsi nejenom astrolog, ale vůbec oblíbence. Já jsem rozumbrada. Tondu Baudyše, ahoj, buď u nás vítán. Albětko, děkuji za pozvání. Moc ráda se stalo. Už jsi nám chyběl. Nebo já se rozmluvím. Já vůbec o tom nepochybuju. My totiž dneska máme velmi zajímavá témata. Nejenom předpověď na rok 2024, ale zabrousíme i trochu výš. Diváci, jak tomu rozumíte? Do vesmíru. Alžbětě jsem říkal, předpověď za moc nestojí. Alžběta říká, no tak to tam dáme ještě, dáme tam mimozemšťany. Já říkám, no asi jo, to bude možná zajímavější. Určitě. Prosím tě, ale proč ta předpověď za to nestojí? Odbudem předpověď, jo. No. Ono všechno slouží k dobrému. Těm, kdo milují Boha. Kdybychom se dívali, co v tom astru je, tak ta první polovina roku je astrologicky velmi slušná. Skutečně jako pěkný. Ale to ještě neznamená, že se tam budou dít slušné věci. A v té druhé polovině roku je to astrologicky hodně komplikovaný a myslím, že tam se taky nebudou dít slušné věci. A teď to můžou vypnout diváci a my si to můžeme povídat sklidu už. Naše maminka by řekla, to je, bude rok na prd. No, ale když vidíš všechno, jak jde za sebou, tak kde by se tu čisté jasna vzal jako uchvatnej rok, jo? A Alžběto, prosím tě, pamatuj na to, že život je krásný. Ano. A bude i v roce 2024. A my si ho krásný uděláme a my už to umíme. Jsme nějaký pátek na světě, myslím, že diváci taky. A jestli to neumějí, tak je na čase se to naučit konečně. Jo? Protože není to tak, že by tady bylo nějaký štěstí, který by chtělo k nám jako přijít a nás tady obalit peřinkou. Jo? Hele, do půlky srpna nám nic nehází klacky pod nohy. V půlce srpna začnou padat klacky pod nohy. Víc než půl roku. A my tam budeme přesně trošku hopkat a tak dále prostě, jo. Ale to zvládneme, to i tenhle podzim vlastně se děje, jo. Tenhle listopad, pro diváky, my tu natáčíme už v listopadu, tohle složitý listopad. Je. No ale my vidíme, že když hopkáme, jako, tak to dáme. Jo? Musíme hopkat a spinkat a odpočívat a pádlovat. A nechat se jim tak rozhodit, viď? Souhlas. Hele, co se děje ve světě, diváci, myslím, vědí. Za sebe bych to shrnul, že systém je v koncích. A poslední pokus systému, jak se zachránit a jak prodloužit tu svou de facto parazitickou existenci, je vyvolání úplného chaosu. A hele, za sebe já to pozoruju od nějakého roku 2004 a každý rok jsem takový natěšený, zase se jim to nepovedlo. Jo. S tím covidem nás dost jako... nám ty kšandy dost jako utáhly. Mě totiž přitvrzují, viď? Hele, já to vítám, že jsme teď měli trošku takovej time-out, byť ta Ukrajina v tom byla velkou zátěží, prostě emoční a všeobecně velkou zátěží. Proč jsem takhle jako kritický nebo nedůvěřivý vůči příštímu roku? Já se chystal k tobě, pořád jsem to v hlavě prohlížel, Alžběta má ráda dobrý zprávy, já co jí budu říkat, teda fajn, nějaký tam najdu. Ale teď, než jsme se začali dívat, tak tady připovídat, tak já se díval, prosím tě, do horoskopu Íránu. Měl jsem pocit, hele, vytáhni si tam horoskop Íránu.
Já do toho koukám a říkám si, kura, tyjo, tak to jsem šáhnul správně. Tady máš 190 zemí světa, já vytáhnu jednu a ono to tam je, jo. Co tam je? Hele, Západ potřebuje nepřítele. Ale takovýho nepřítele, na kterýho by si troufnul. Na Rusy si netroufnou. Na Čínu si netroufnou. Potřebujou nějakou jinou zemi, nějaký jiný prostor, na který by si troufli. Můj dojem je, že udělají z Iránu prostě pachatele a nám oznámějí tady, že válka proti teroru pokračuje, jenom je to totální válka proti teroru. Tak tohle je můj odhad. Škaredej. Omlouvám se. Jakože byste udělali třetí světovou? Hele, v podstatě jo, ale co tam zvládnou, nezvládnou, to je zase otevřený. Jo? Každopádně ten Irán je optimální, jakože jsou všichni kolem. Tím kopnou do kotníku Rusy, Číňany, Indy. Celý tohle spojování prostě v tom BRICSu. Od 1. ledna přistupuje Saúdská Arábie, Spojený arabský emiráty. Ale v Turánu se ropa může obchodovat v jiný měně, než je ten takzvaný petrodolar. Geniální vynález Henryho Kissingera navázat hodnotu dolaru na hodnotu ropy, která je pořád zapotřebí, takže dolar pořád má hodnotu, i když spadnul prostě už někam hodně dolů, tak ta ropa to drží. Jo? Ale v okamžiku, kdy oni to začnou obchodovat v tom čínském renminbi, tak dolar má problém. A v té chvíli potřebuješ řešení. Tak tohle je můj odhad. A budu se velice rád mýlit. A co my s tím? No tak my budeme dělat to, co vždycky, že jo? Jenom budou asi zase jiný titulky v novinách. Až by to zlatíčko, doufám, že kytu budu někdy říkat ještě něco hezkýho, jo? Vidíš to tak jen právě od toho srpna? Ne. Dřív? Jo. Jaro? Jo. Březen. Podle jejich horoskopu. Jo, ale v Evropě a v Česku se to projeví na přelomu května-června. A jmenovitě u nás v České republice to vyvolá prostě nespokojenost lidí, nespokojenost s vládou. Ta vláda nebude štonc pokračovat. Ale tím může klidně vzniknout, neříkám, že bezvládí, ale období, ve kterým nebude úplně jasný, jako jak správně pokračovat, tak kdo to má řídit, jestli místo profesora Nutelli tam šoupnou jinýho výtečníka, ale myslím, že tou dobou už to nebude mít smysl prostě, jo? Takže mimořádné volby. Teď ten Andrej zase potřebuje jako s někým to dát dohromady, protože sám to neudrží, ale když to chtěl naposledy s Okamurou postavit vládu, tak mu zavolala Anděla z Berlína, že jo, a bylo po vládě, protože Andrej tam má polovinu svých investic z toho Agrofertu, tak zase to by mu bylo líto o to nějak si to nechat zkomplikovat, jo, takže bude to velký proplouvání mezi Skylou a Charybdou, řečeno z klasiky. Chci říct, že ta válka spustí vůbec celkově neklid na planetě? Ano, ano, ano. Jo, ale i pro evropskou veřejnost ten status quo, horko, těžko držený, prodlužovaný, jako už nebude únosný, protože v západní Evropě máš početnou arabskou menšinu a ten arabský svět je jako rozpolcený mezi ty sunity a šíity, ale v loňském roce, vlastně pro mě, dobíhajícím roce 23, se vlivem úspěšný čínský diplomacie podařilo navázat jednání mezi Íránem a Saúdskou Arábií, což
je nutná podmínka, aby v tom BRICSu oni mohli nějak jako kooperovat. A to je ale poprvé za 1300 let, co ty suniti a šiiti spolu začali mluvit, protože Číňani jim řekli, hele, dejte to do pořádku, že jo. No. A Číňanům jde samozřejmě taky o to své, že jo? Určitě nejsou taky... Číňani jenom rostou, hele, jim obrovsky prospěla ta válka na Ukrajině, protože všichni padali, ale oni rostli, oni mají svý problémy, a mimochodem i demografický. Ta politika jednoho dítěte jim teď začíná působit vážný problémy, protože jim chybějí lidi, což je takový nepředstavitelný, že by Číňanům jednou mohli začít chybět lidi generačně, prostě začínají být taky přestárlí a tak dále. Jo? Hele, my to můžeme shrnout, že systém nám fakt nemá co nabídnout. Jo? Už jenom změnu pohlaví snad. Jo? A my tudíž bychom mohli definitivně vystřízlivět, že v tom vnějším světě už jako nemáme vůbec nic, co získat, nebo co tam hledat, nebo... Jo, z toho se stalo komplet smetiště, prostě, jak už informačně, nebo... Jo? A v tom, v té alternativě, myslím, že to každý řeší nějakým svým způsobem. Někteří prostě kladou odpor hrdinský a impozantní. Robin Čumpelík, který postavil petici Exit WHO, prostě tak opustíme WHO, když nám tady vnucujou, že nebudeme moct prostě cestovat a nakupovat, protože WHO nařídilo celý planetě. To není hoax, to tak je prostě. Tak Robin vymyslel, no tak WHO opustíme. No ale v tu ránu jsme se dozvěděli, že to byste, miláčkové, ale nejdřív museli opustit Evropskou unii. Protože vstup do Evropské unie byl podmíněný členstvím ve WHO, tak se tak jako dozvídáme, jak ty věci jsou zajímavě postavený. A hele, já bych se nedivil, kdyby rok 2024 byl pro Evropskou unii jako instituci tím nejhorším rokem za celou dobu jejich trvání. Jim se to rozsype. Neříkám, že bude šmitec, bude nějaký pokračování unie, ale ta unie je natolik jako křehký instrument, že takovej binec, jaký se na nás chystá, v první řadě nezvládne unie. A ne, neříkám to s nějakou zlomyslností, protože to, co miluju, to je spolupráce. A mně by se Unie měla líbit, nakolik by to měla být spolupráce. Ale ono spíš než spolupráce, to je opět jako, že jeden prsten vládne všem, jo. To se obávám, že už to RVHP byla větší spolupráce teda, jo. To je jiná doba zase. Komunisti a Rusko zatím, tak nemá smysl srovnávat, no. Dělá si něco jako horoskop Evropské unie? Jo, určitě. Tam je jasný datum, prostě jo. Datum vzniku, 1. listopad 1993, 00 Brusel. No. Takže podle toho to říkám. Letos ale vychází, nebo nám to na, 20, na rok 24 je evidentní, že chlapci narazejí, ale nás jako Česko to splachuje sebou a ona to není dobrá zpráva, protože my to v Česku potřebujeme mít v pořádku. My potřebujeme kompetentní vedení, my potřebujeme, aby ty sociální služby zůstaly zachovaný, ale místo toho vidíme, že hele, a v tom hnutí cesta, my jsme to říkali už před 5 lety, že když to takhle půjde dál, tak všechny sociální standardy půjdou dolů. No taky, že a, jdou. Hele, nejsou valorizace důchodů, aby dorovnali inflaci. Stávkují učitelé, protože mi známa psala, hele, tak u nás nakonec stávkujeme všichni, kromě uklizeček, ale původně jsme to dělali kvůli uklizečkám, protože ty mají 15 000 čistýho, ale ty si netroufnou stávkovat, aby je nevyhodili a aby nepřišli o těch 15 000. Jo. Tak tam jsme to dovedli. Učitelka mýho syna, 15-letýho, byla na zákroku v Hradci a teď nám vyprávěla, že
personál, lékaři, všechno z Ukrajiny, což je dobře, že teda máme vůbec nějaký lékaře, ale dorozumívání, zacházení takový, jako na jaký nejsme zvyklí, prostě tam se nacházíme, jo? Jo, vlastně zhoršilo se úplně všechno, zdravotnictví, zemědělství, školství, v podstatě úplně všechno. Takže nám nezbývá, než začít něco zlepšovat, ale my tady nezlepšíme asi stát, nebo my dva tady asi určitě ne, že jo? Ale můžeme zlepšovat to, jak se cítíme a jak moc je smysluplné to, čím se zabýváme. A teď si, když tak postavím takový trochu most tematický do druhé poloviny našeho vysílání. Hele, od nějakého roku 2010 já se zabývám prakticky už jenom těma channelovýma zdrojema, protože mi to připadá jako nejrozumější čtení. Tam není negace, to jsou takové zprávy z budoucnosti v podstatě. Nevíš pořádně od koho, že jo? Když o tom píšu něco nebo hlásám na YouTube, tak křesťané mi tam křičej, že co není od Pána Ježíše, od Satana, že jo, a takhle, ale já to mám nastavený tak, že žiju v božím světě a všechno je od Boha, že je ten svět dualitní a mimochodem i ve čtvrtý, pátý, možná i šestý vibrační úrovni je pořád nějaký druh polarity, pozor, jako jo, že pozitivní, negativní, jako to tu máme na hele, 10 000 let ještě. S tím se musíme, naučit žít. Ale ten můj zájem o to, jak se tady dá věcem pomoct, mě nakonec jako dovedl k tomu, že jsem začal vidět, že i ti další příslušníci té prostě vesmírné rodiny, které jsme součástí, se velice snaží, aby se to tady prostě zvedlo, posunulo. Oni nemohou prostě přiletět a v angličtině jsem ten, to sousloví je shoot out all the negatives, jo? Když se ta Polka Goša Dušiak ptala and why don't you come and shoot out all the negatives, proč sem nemůžete přiletět a vystřílet všechny negativní entity, tak jí odpověděli, no to už jsme dělali. To netrvalo dlouho a zase se to vrátilo tam, kde to bylo. a tyhle intervence, to takhle už jako nefunguje ve vesmíru, přeci jenom taky už to pokročila societa. Takže oni na nás mohou působit v podstatě jenom přes jednotlivce. A kde slyší to takzvané volání směrem k poznání, směrem k rovnováze a tak dál, tak tam oni mají povoleno jakoby zasáhnout. Vstupovat. Ano. Jo, a dát člověku určitou nabídku. Hele, jsou to tyhle informace. Tak ty to začneš si studovat a máš pocit, že se ti jako všechno daří. Protože oni ti trochu pomůžou, aby ti ukázali, jako, že to někam vede. Jo? A i skrze to se děje onen vzestup vědomí, protože ten zbytek té vesmírné rodiny, tak ti se vyskytují v té takzvané jako páté vibrační úrovni. A ta míra pochopení a soucitu je přesně taková, do jaké my se toužíme dostat. Jo, abychom spolu dokázali jednat láskyplně, abychom dokázali překonávat názorové rozdíly, rozdílné životní zkušenosti. A ono to tak dopadne. My tam prostě projdeme skrz tu čtvrtou dimenzi, která se nám nyní nabízí jako nejbližší etapa. No a v tu ránu to ale pomůže i těm ostatním, protože my jsme provazbení, jako ty spojité nádoby, jak se říká. Takže oni potřebují, aby my jsme se hnuli, aby oni mohli postoupit zase do té šesté. A z té šesté vibrační úrovně hovořil v těch 80. letech ten
tak řečený Ra, který prezentuje ten zákon jednoty, víš, a skrze to my si zase představíme, že skutečně lze zharmonizovat polarity. Lze vyřešit paradoxy. Jo. A jakmile je tady tahle vize, tak potom už nečekáš vizi na úrovně tohohle světa, tím spíš, když vidí, že tady žádná vize není. Jako já jsem od prezidenta Pavla ani od Fialky jako neslyšel něco tady, jako máme pro vás vizi, že jo? Když máme pro vás krizi. No, že vám nám dovezou penicilín, nebo já nevím co. Takže v podstatě už jedeme každej sám za sebe, jo? Ale přesto dohromady tvoříme prostě tu společnost a ti lidé, kteří si nenajdou něco, co by jim pomáhalo tímto způsobem, tak pravděpodobně budou hledat a očekávat prostě, co ten systém a co ty zprávy a co ty titulky v novinách. A to už bude jenom horší a horší. A neřeknu ti, jak dlouho to bude trvat. Vím, že to nakonec překonáme, ale nevím kdy. A ten zlatý věk, jak bude vypadat, kdy bude vypadat, hlavně věřím. Já vím, že my budeme budovat ještě. Tady se bude tvořit. Tady bude pozitiv. Tady, na téhle planetě. Ano. Jo? A my se to už ti dožijeme. Snad jo. Určitě. Jsem ti to tam nasázel, viď? Já ti moc dobře rozumím. Ona ta situace... Tak vypadá. Krizově, náročně. A není vidět žádný zlepšení na prvním okem, na první pohled. Můžeme být rádi, že na tom nejsme tak jako naši ukrajinští spoluobčané a někam jako neutíkáme, neodcházíme. Byť ti řeknu, že... Jsme tady v závětří. Těch hlasů kolem mě, to já bych asi odešel. Já asi taky. Moje současná žena mi ukázala ostrov, na kterým žila 6 let, ta Ischie u Neapole. Jsem jí říkal, hele, Moni, to je dobrý tady. Tak se sem odstěhujem, ne? Říkala, no, mohli bychom. Tak takhle já to mám, jako že Kristýně jsem říkal, hele, tak odejdem, ne? Ona říkala, tak odejdem. Prostě. Tak jenom zdá se mi, že naši lidé reagují tím, jestli by se nedalo žít někde jinde, když tady je to... Tady to není jako zoufalý, že by se nám tady děli zoufalý věci, ale tím, že není vize, tím, že to je tady prostě ideologický od hlavy až patě, jeden nešťastník řekne, že je naházíme do řeky a teď ho honí v Polsku, že jo, a chtějí ho posadit na 5 let za katr, prostě jo, tak... Mnoho lidí si říká, jo, ale tak já nevím, jestli tady ještě něco. Jo. Na druhou stranu Itálie vizi má, protože Neapol patří pod Itálii. Itálie vizi má, italská vláda. Ano. Má vizi? Ne, nemá. Takže byste se v té Neapolu neměli o tolik líp. Na ostrově je ti úplně jedno, jestli tam je nějaká vize. A ono... Na ostrovech platí nadčasový režim, kdy prostě... Včera, dnes a zítra je to samé, jako tam to stejný tisíce let už. Prosím tě, já se ještě vrátím k tomu březnu, který teda vypadá, že bude krizový, že se spustí něco podle tvé předpovědi. Hele, a ty jsi naznačil, že by ta vláda konečně mohla být trošičku rozbouraná? Ano, je to jedno. Hele, to je jedno, protože já myslím, že tu žádná alternativa ani není. Je to tak stejně dopadne. Jo, takže když tihle odejdou Šmoulové, tak máme my jistotu, že tam fakt přijde někdo lepší? Hele, já tu jistotu nemám, jo? Že Andrej aspoň nějak kompetentní a státotvornej, ale po té prohře s generálem, myslím si, že hodně rezignoval, jako jo, že i tam jako se ohlížel zpět a bilancoval a viděl, že to byla prostě honba za něčím a že mu ty hračky stejně rozkopaly. Jo. Okamurovi máme věřit, já nevím. Jo. Jindrovi Rajchlovi. Jindra založí hnutí
a pak si tam jmenuje jako místo předsedu trestanýho chlapa, který někde zapálil nějaký auto starostovi prostě, a najednou mu tam celý ty místní organizace vypovídají službu a ty osobnosti, který tam má, nakonec nevědět, jo, Indro, tady máme jako pádlovat na téhle lodi, jo. Že to taky váháš, jak to všechno je, potom se jako omlouvám tady všem přátelům, ale takhle to vidím, no. Tam není co očekávat, víš. Jasně, že to budeme muset nějak zahrát, ale vůbec nevím. V téhle chvíli to vůbec není jasný. No. Vidíš tam něco pozitivního v příštím roce? Hlediska astrologie. Jo. Vemu toho Saturnu, jo. Hele, Saturn prochází rybami. Určitý cyklus se tím dokončuje, jo, těch 29,5 roku, ale on těma rybama bude procházet i celý příští rok. A určitý dokončování to je, kde ale. Ryby jsou znamením lidského nitra. A když rybami prochází Saturn, tak my v těch našich nitrech máme práci. Ale to neviditelná práce, to není jako když prostě máme tady akci Z a hrabeme listí před domem, jo? A to jsou i takové jako nepředatelné věci, protože lidi ti můžou říkat, hele, cítil jsem se blbě, nebo to byl zase večer hroznej, tady jsem nemohl spát, já nevím co. Ale my potřebujeme spíš slyšet, tyjo, hele, cítil jsem se blbě, ale pak jsem přišel na to, že když si lehnu a když, já nevím co, něco, jo, my potřebujeme být v té energii a umíme to překonat. A jestli tam jsme nebo nejsme, nechci mluvit za ostatní, ale každý tam hledá něco. A tohle mi připadá být dobrý. Že každý hledá v podstatě, jak zvládnout sám sebe. A teď v tom listopadu je to jako vyostřený a dokonce do prosince tam bude trošku zmatlíkovo, ale když jsem koukal, že je to na nebi poprvé slušný zhruba od, nebo slušnější od 4. ledna dál, a pak by to mělo trvat, jo? Takže to není tak, že tam je na nás naloženo furt. No a hele, Jupiter bude vstupovat do blíženců, zatím prochází Bíkem a znamení blíženců je bezvadný, pokud jde o informační svobodu. A já si od toho období, od nějakého 24. května dál, slibuju v tom informačním prostoru, co dalšího se začne objevovat, protože jako té pravdy je tady čím dál víc, jo? Až tak, že ji jako ani nestíháme celou jako chytat a někam integrovat. Hele, ten rok 23 pro mě je, nebo byl, doznívá už překvapením, kolik zájmu se objevilo u lidí v souvislosti s tou, jestli mladší nebo ne zas tak dávnou historií, ty roky 1820 až 1840 zhruba, kdy začínáme vidět, že se událo něco, co je úplně jako přemazaný. A je to uvěřitelný tváří v tvář tomu, když vidíš, jak se přemazává historie těch ty poslední roky, kdy to vypadá, že druhou světovou válku vyhráli Američani, který spolu s nacisty bojovali proti zlým Rusům, že jo? Takovýhle narrativ v podstatě už tady jako tvoří. Tak pak si říkáš, no ale u těch událostí, které jsou staré třeba 200 let, jich tam už to může být prostě přepsaný, přegumovaný sakum prásk, no a taky, že jo, prosím tě, jo? Ale na to jsou zase jiní jako povolanější. Hele, konkrétně jde o to, že ještě v prvním vydání encyklopedie Britanniky z roku 1796 máš normálně encyklopedický heslo Grand Tartary, Velká Tartárie,
A pak nevíme přesně, co se stalo, ale to heslo zmizelo úplně všude a není, vůbec prostě není, jenom je na starých mapách nebo i na globusech v Mníchově Hradišti, snad to neodstranějte, když to tady povím, jo, že tam koukáš, hele, tady půlka Ruska je velká Tartárie, to je zvláštní, o tom jsem nikdy neslyšel. Hele, svědectví francouzských důstojníků z hořící Moskvy, bylo to 1812, jestli se nepletu, jsou velmi zajímavý, když Napoleon to tam musel zabalit a oni odcházeli, vraceli se víc než zdecimovaní, prostě mrtví koně, mrtví lidi a nebyl to otrava, nebyla to infekce, bylo to hodně ošklivý, spíš to podobalo jako když schytali jaderný zásah, jo? Ale to nám nejde do hlavy, že by 1812 mohl být nějaký jaderný zásah. Jo? A teď se tady možná kompromituje, jak si diváci řeknou, hele, to blázen, my to věděli, jo? Ale hele, těch věcí, které prostě vyplouvají a jsou zvláštní, a hlava s tím má hodně, no, hlava to vlastně nedává, jako přibývá jich, jo? Ale mně se jeví, že jsme na stopě jako obrovským odhalením, který by nás měli ve finále osvobodit zase nějakým dalším způsobem. Jo? Byť, kdybych to chtěl úplně pojmout z velikýho široka, tak bych mohl taky říct, že hele, naše tady rejpání se v nějakých prostě historických zdrojích a materiálech je jenom zase nějaký další smetiště. A že se tu děje přerod planety a nás lidi to chytá sebou. A je možný, že to, co planeta potřebuje, je otevření se, prosím tě, celého toho jako slunečního systému, jo? Od slunce prostě po Pluto nebo kam je libo, a tomu zbytku vesmíru, tomu galaktickému sousedství. A žena přinesla před rokem domů a teď v tom rok ležela a vidím, že získala dost náskok oproti mně, jako znalostně, jo? A i v té schopnosti to uchopit všechno. Jo? Knihu, která se jmenuje Hvězdné rody, rodiny duší. Ono je to přeložené jenom ve slovenštině, není český překlad. Hele, to je 946 stránek, tohle překlády, jo. Ale v té slovenštině ono to vyznívá nádherně. Knížka, kterou začaly psát dvě Maďarky, oni žijou na slovenské hranici, tam co je Vyšegrad. A oni tam popisují, prosím tě, galaktickou minulost. Jo, ale vysvětlujou, že to, co nám může pomoci, to je rozvzpomenutí se na minulost, protože toto může být zdrojem síly, jistoty a zároveň, že takový přenastavení vědomí otevírá prostor k tomu, aby jak planeta Země, tak lidská společnost zvládla přesun od toho jako planetárního vědomí, ve kterým my jsme, protože v astrologii my vidíme, co způsobuje Merkur, Venuše, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto, Eris, Sedna, co je tam dál ještě. V tomhle už žijeme. Mm-hmm. Jo? Ale aby my jsme zvládli ten přerod, tak my se potřebujeme otevřít těm jako znalostem a té moudrosti, která je spojená s hvězdama, do té míry, že například ty individuální historie každého z nás jsou zapsané v té takzvané akašické kronice, která ale nesídlí tady s námi. Jo, ta je umístěna na centrální hvězdě Plejád, Alkyon, pozice ve zvěrokruhu, nula blíženců, nula stupňů, nula minut, chodou okolností Alkyon přešel z býka do blíženců. Ale potom je ještě vědomí nebo znalost galaktické historie celého toho společenství, včetně Sirianů, Andromedanů, Plejáďanů, že jo, do toho spadá Lyra.
lyra, která se jeví být prvopočátkem prostě humanoidních bytostí. Jo? A tyhle vědomosti jsou ukotvené v rámci hvězdy Antares, Alfa Štíra, nějakých 10 stupňů Střelce. A momentálně jsem ve stádiu, kdy mně dává smysl se tímhle zabývat, protože přiznávám, že zabývat se něčím jiným, čím se tady mám zabývat, jo? Plno lidí si prostě dělá zásoby a staví prostě nějaký sklepy, bunkry a mít tam kanistr nafty a mě to nebaví, tohle víš. Jako, no. Takže to, co já můžu poskytnout, to jsou znalosti, které prostě si rozšiřuju každým rokem. Do velké míry díky svým partnerkám. Kristýna tam mě přivedla k channelové literatuře. Monika tam mě přivádí teďka prostě k těm zdrojům, který jmenuju. Hele, jestli my tady něco vyřešíme nebo překonáme, tak to bude díky pochopení. Jo? Ale jestli my půjdeme prostě do mizerný vibrace s tím, že tady bude válka, pochcípem tu hladem a pomlátíme se, tak to tak bude prostě. Jo? Až na to, že ten zájem nás do té nízké vibrace stáhnout, ten tady jede prostě. Teď ty události v Izraeli, v Palestině, to je obrovský atentát na celé lidstvo. Všichni najednou ve strachu, prostě v panice, jako co bude dál. Jo? Ale takhle ta temná strana síly pracuje. Jo? Hledá způsoby, jak celé lidstvo, ten vývoj, jak to schodit zase dolů. Prostě ano, někam, co nejdéle udržet dole. Do umyvadla. No. Proto říkám neustále, že o co více snaží ta druhá strana, o to víc musí potom zabrat ta první strana. To znamená, potřebujeme pomoc, protože teď se bavím o té většině lidstva, která není vůbec ještě probuzená. Která je vlastně, o ně nejde, ty se nikdy neprobuděj. Promiň, na nich nezáleží. Aha, a na kom záleží? Na nás. My, co to tady táhneme? Jo. To máš pravdu. To uděláme my, to neudělají oni. Oni to neudělají nikdy. Nebo ale i my potřebujeme pomoc. Za 1000 let nebo 10 000 let prostě. A my si pomáháme navzájem. Bude to přes nás. Jde to přes nás, jo. Už celou dobu. Hele, to není ani o nějakým... Teď nás taky nazývají světelní pracovníky. To není ani o nějakým kritickým množství, jakože... Ne, to už dávno nefunguje. 39% myslím, nebo nějaké zlaté řece. No to ani nefunguje, ale nepracuje to. Je klidně možný, že jeden člověk z 1000 úplně stačí prostě. Jo? A teď není to vázaný na znalosti, jo? Že aby někdo, tak musí tady číst ty knihy, co já tady prostě líčím. Ty můžeme číst do konce života, jo? To je ten zákon jednoty. To je, prosím tě, rozhovor z února 1981, kdy tři přátelé v Knoxville, Kentucky, Spojené státy, měli prostě už tu touhu po tom poznání natolik jako rozvinutou, že prostě to jejich volání bylo vyslyšeno. Jo? A ten zdroj Ra jim řekl, nyní komunikujeme. A oni mu položili 2360 otázek. On jim řekl 2360 odpovědí. Překladatelský tým kolem Vojty Schlesingera někde v polovině prostě. Čeština byla první jazyk, do kterého to bylo přeloženo z angličtiny. Ale i tak, jako když to čteš, tak je ti jasný, že teď nečteš noviny, jo, že... A je to na dlouho. Takže tahle cesta má svou náročnost, má svou výjimečnost. Takže tam musí existovat prostě cesta srdce. Ale to musí jít zevnitř. A i ten zdroj Ra jako přiznává, že máte jenom jednu možnost, prostě dát to přes srdce.
Fajn, dáme to přes srdce. Což je v podstatě pro člověka to nejtěžší. No, jsme zahmťaný, jako prostě máma, táta, všichni se snažili nejlíp, my taky jsme máma, táta, každej, a přesto vidíš, to jsme těm dětem tam dali, nedali. Jo. Prostě je to o tom, je to o vrstvě traumat, no, který vznikly, když se všichni snažili prostě. No. Já se ještě zpět vrátím k tomu Jupiteru v blížencích, který vlastně nějakým způsobem už předvolává, nebo jakoby nese tu předzvěst, avizuje, že právě tady, ano. Avizuje, že teda se blízká, co se týče spravedlnosti, pravdy, prozření na lepší časy. Hele, on prochází necelých 12 měsíců tím znamením a jestli já v astrologii fakt na něco nespoléhám, tak je to Jupiter. Jo. Já ty planety beru vážně až od Saturnu. Ale na stranu druhou, on něco způsobí. Neprávě. No, ale je možný zase, že těch informací přijde tak moc, protože Jupiter je multiplikátor. Hele, vem si, že teď procházel bíkem a na světě se roztočila inflace prostě. On multiplikoval peníze tím blbým způsobem, jo. Takže je možný, že těch informací se v té době vyplaví tolik, že budeme muset dál jako třídit. Teď ta umělá inteligence, to určitě není od toho, aby zrovna nám v tomhletom pomáhala. To je z mýho hlediska prodloužený nástroj systému. Zároveň je to určitý společný dítě nás jako lidstva, protože jako lidstvo se prostě nacházíme tady. I se systémem, i s tím, co tam máme zapouzdřený, nevyřešený. Hele, jednou nám umělá inteligence pomáhat bude, ale zatím tam ještě nejsme. A teď jak ty vidíš tu roli, tu úlohu těch mimozemských civilizací, těch našich kámošů, anebo taky rodin, z kterých my pocházíme, že jo? Hele, taky jsme odnikat. Někdo je z Liry, někdo je z Plejad. Takže teď to je hezčí téma. Hele, pro mě asi hlavním tématem léčení. Protože společnost je nemocná, když jsou zraněni jednotlivci. A má-li být společnost zdravá, tak ono to v podstatě nejde jinak, než přes uzdravení jednotlivců. Jo? Což je taková trochu jako nepopulární odpověď. Takže to znamená, že máme léčit naše těla. O ano, máme léčit naše těla. Protože ty traumata jsou uložený v tělech. Jo? Ono to není tak, jako že mám nějakou mysl, navíc zabordelenou, a pak to tělo, prostě, který tu vlaje. Jo? Ta souvislost mezi tělem a myslím se nabízí. Jo? No ale aspoň máme jasný program na příštích 20 let. Že jo? Minimálně 20 let. Na léčení je velký zájem na nás, abychom se léčili. Jo? Mně přišlo už někdy v roce 2005 a tehdy jsem se toho lék a nešel jsem do toho. Mně přišel věm, že mi vstupují hvězdy do ramenou a do kyčlí, jako po dvojicích. A trošku podobně, jako vypadá ten sefirotický strom, víš. A tak jsem si s tím trochu hrál, že jsem si rozsvěcel jako hvězdy v kolenou a v kotnicích a v dlaních a jsem se na to díval. Jo. Ale byl jsem mladý a ještě jsem se k tomu nedokázal postavit. Co to způsobilo? Bylo to o léčení? Hele, jestli to bylo přítomný mě, jako přístupný pro mě, tak je to přístupný pro kohokoliv. A běží to v podstatě přes představu. Jo, ale napojovat se do toho víc, tak by člověk možná byl z toho si tam i doložit, jako o jakou hvězdu jde a odkud to přichází. Jo. Teď trošku to nemám připravený, to ze mě vyskočilo spontánně, ale já se domnívám, že každý, kdo má zájem na léčení sebe, ten způsob prostě najde.
I kdyby to byl jenom řapíkatej celer, který si budeš ráno prostě lisovat v odšťavňovači, nic nepřidávat, hlavně nedoslazovat, nevylepšovat, jo. Já si všim, že řapíkatej celer má, prosím tě, potenciál lidem rušit závislosti. Což je zajímavý, protože jako nechci mluvit za tebe, ale sám tam toho mám dost, jo. A jakmile jsem pil řapíkatej celer, tak najednou to tam nebylo. No. Hele, oni Bůh ví, co ty rostliny jsou zač vlastně, jo. Co s čím vlastně souvisí. A protože klid je možný, že to jsou jako skutečný inteligence, jo. To máš jako s houbama, Bůh ví, co je prostě všechno obsažený v tom světě hub, jo. Nechci to jmenovat, ale no. Toníku, ještě zpět těm mimozemšťanům, když už jsme to téma načali. Ty mi důvěřuješ, mluvil... ale já to nevím tolik, Alžbětko. To nevadí. Ty jsi vzpomenul, že vlastně v jejich zájmu je nám pomoct se uzdravit. A určitě celou dobu nás chrání, jinak by tady už dávno bylo mnohem hůř, než je. Hele, určitým způsobem ty galaktické války, které v minulosti byly nesmírně jako destruktivní a traumatizující, jo? A tam se v rámci běžných regresí je těžký dostat, protože my v rámci regresí si zpravidla zajdeme jenom do toho, kam nás pustí naše jako představivost, ale tohle jsou příběhy, které ta představivost tam prostě nemůže mít při nejlepší vůli. Jo? To, co máme potvrzený, je, že to blokování jaderných zbraní je velmi zajímavá služba. Nevíme o tom, že bychom si ji vědomě objednali, ale hele, Bůh ví, kdo z těch lidí, kteří dokážou jako komunikovat a ovlivňovat celou tu jako globální plán, už co udělal v minulosti za práci. Pro mě je tam asi nejdůležitější, že když si dáš nějaký jako záměr a znám řadu lidí, kteří vědomě pracují pro lidstvo. Ať už prostě zvukem nebo představivostí. Jo? Nebo vysílání prosby. Tak. Nebo i propojováním. To může být, že hele, toužím, aby se propojili správní lidé na planetě. Jo? A vyšle se tam ta energie, na základě který potom ty magnety je jako přiblížej k sobě. Tak když poprosíš klidně jako neadresně do toho prostoru, jestli je někdo, kdo by mi to tady mohl jako zesílit a s tím pomoct, tak věřím, že na základě té čisté motivace tam ta pomoc bude jako připojená. Jo? Hele, tohle se děje u četby těch channelových zdrojů tím způsobem, že jakmile ty čteš materiál, který pochází od určitý vysoký entity, tak hele, oni nás tu vidějí jak štěňata v krabici. A oni to okamžitě chytají. Hele, došlo tady k napojení, to je zajímavý. Jo? A lze tam poslat trochu jako pomoci a zesílení, aby tam šlo to chápání a tak dál. U těch hvězdných rodů tam přímo byl učiněný závazek ze strany těch sil, který ten balík informací poslali, ty děvčata to nevymysleli. Ty to dostali za úkol prostě sednout a stáhnout to. Ale než k tomu došlo, tak nejdřív museli postavit krystalovou kupoli jako zesilovač. Podobný trochu vidíš jako tvůj objekt tady, ve kterým si povídáme. Obrovský fyzický čištění tam proběhlo, kdy měsíce jako nevolnosti, než to tělo se vůbec adaptovalo na ten příjem a tak dále. Jo. Ten, kdo to čte, tak může počítat, že bude dostávat během té četby, ale i jako sekundárně tu pomoc. Jo. Já si ten zákon jednoty stáhnul jako PDFko do tabletu a vzal jsem si ho letos v lednu do tmy. Tam jsi se hodně přečet. Hele, já si to vzal na tabletu, černý pozadí, šedý písmenka, jsem švindlíř, víš? Ale
to bylo jediný prostředí, kde ono mě to mohlo jakoby dostihnout. Protože normálně doma prostě, když se jako po večeři sklidí myčka, dítě se ukládá a ty už po té práci potom, kdy to máš číst, jo? A tam já byl 7 dní prostě zavřenej. A měl jsem to klid a prostor. Hele, četl jsem to každý den asi 2 hodiny, převíc jsem stejně nezvládnul, to hlava nepobere. A došel jsem jenom k nějaký 18. kapitole ze 160, jo. A když jsem se vrátil zpátky do Šumperka, nebyl jsem schopný pokračovat v té četbě nebo se k tomu vrátit. Protože už děláš běžné věci a už mě to tam prostě nepustilo. Neměl jsem tu kapacitu to uchopit, že i když to čtu, tak najednou mi to neříkalo nic. Já to dokázal v té tmě. Jo, ale díky tomu jsem ty věci mohl nějakým způsobem jakoby prodloužit nebo i těm klukům, holkám, co to překládali, trochu pomoct a tak podobně, jo. Protože tam jsem byl sám, tam nikdo na mě nemluvil, tam jsem byl sám se sebou. A tam jsem cítil, že můžu a dostávám pomoc. A trošku závazek, hele, vůbec se nebudu zlobit, když mi pomůžete. Jo? A za sebe pomůžu, jak budu moci. Nejlepším skončit, viď? Asi jo. Jasně. Mm-hmm. Něco si řeknem třeba za rok zase, jo? Necháme se překvapit, viď? Co přinese příští rok? Velmi rád bych se mýlil v tom, co jsem tady navykládala. Uvidíme, jak věci budou. No. Máme se tady ještě hodně dobře. Tý naší zemičce. Hele, my se i budeme mít velmi dobře, protože ten vzestup vědomí to garantuje. A cokoliv prožíváš, kohokoliv potkáš, cokoliv jíš, do čehokoliv se oblékneš, je to projevem tvého vědomí a tvé úrovně vědomí. A z tohohle hlediska to jediné, za co ty máš zodpovědnost, jsou tvoje myšlenky, to, co se ti děje v hlavě. A trochu kormidlovat to schopný jsme. Jo? Ale to nastavuje, co se děje prostě s celým příběhem a s celým zbytkem člověka. Takže diváci, kdyby měli pocit, že nic nemůžou, ne, diváci, tohle můžete. V nejlepším přestat. Albě, to děkuju. No to my ti děkujeme a ať máš pohodové dny, pohodové svátky, prostě ať. Ať se máš dobře. Ať se v rodinách lidé mají rádi. To ano. Úplně stačí. Ano. A nejenom v rodinách, a co vůbec, jestli to je vůbec možný. Tam to musí začít. Tam je to někdy náročnější. Jo, souhlasím. Dobrý. Děkujeme. Já děkuju.